takže dneska lidi odstartujeme sérii random hry z mýho telefonu. Takže tohle je první, to je Level Devil. Taková jako v pohodě hra, ale jako to, takže doufám, dejte, ani jsem to nestačil říct. Dejte like, odběr se zvonečkem, prosím, sdílejte kanál dál, moc mě to pomůže, jsem prostě za to vděčný a vždycky a navíc za 100 odběrů a každý bude mít skoro 100 lajků, tak se odhalím, že jo. Takže já bych dával lajky, nebo jako jestli chcete, můžete, nemusíte. Je to zdarma, ale mě to podpoří, takže jsem že teďka začáteční na YouTube a prosím, rád bych vás jakože poprosil o ten odběr. Hlavně odběr a prosím jako fakt odběr. Furt mám odběru. Jo, takže OK, teď vše a teď jdem na video. Kur. Nice. Takže komu? Jdem na další level. Jo. A tady by jako, já už jsem tuhle hru hrál, vím, že to jako někteří lidi jako to nemají rádi, někteří to hrajou úplně jako umím vůbec hrát. Hej, někteří to hrajou jako posadlí, někteří to vůbec nenávidějí, někteří budu hodnotit tu hru, jestli byla dobrá, atraktivní. Aha, já. Nic. A pak můžu třeba udělat jako fakt jako úplně random. Top random jako mobil, že jo, hry z mobilu, že jo, no. A to možná tohle je. Rozhodně tady to nedohraju úplně. Rozhodně tohle to tady nedohraju celý, protože to by mě dalo hrozně zabrat, to má miliony levelů. No bez tak byla bomba. Já z té hry mám zkušenosti a tohle má se, co říkám. To je takový tlačítko. Dobrý. Já jsem to věděl moc dobře. Že jako Level Devil už mě nějak nepřekvapí nikdy. Co tu je? Počkej. Ty. Kolik toho tam je? WTF. To nejde stihnout. To nejde. Mám větší nervy jako u toho bravka, to je co říct. Nice. Tak bych jakože to. Kam počkej. What? Vysvětlí mi tohle někdo? Nice. Rozhodně jako ani nedohrám ty všechny portálky jako úplně. Hej, já musím jako udělat furt jako tohle. Nice. Furt musím jako mačkat tlačítko. Nice. Dal jsem to. Komu jak jako
WTF? Prostě... Dobře, jdu na další, už mám 20 smrtí. Dobře. Jsem to čekal. Nazdar. Hej, minimálně aspoň ten level ještě chci dát. Nice! Bude, možná někdy v budoucnu, nevím. Dobře. Hej, s tím levelem asi končíme. Co to bylo? What the hell? Dobře, poslední level. Jo, tak tohle to znám, no. Tohle, že další to, koukneme se teda, kolik to má levelů vůbec. R. Jaký to S? A finálně je S. Jo, tak to teda moc levelů nemá, no. Hele, já nechci, hele, že jste to vy, tak já to načnu další. Nazdar.